Máme tu nový rok a s ním i první letošní m News. Podíváme se na zajímavé úniky Apple i Samsungu a mrkneme na nějaké ty statistiky za Silvestra. Na internetu se objevují další nepotvrzené informace o chystané vlajkové lodi od Samsungu. Pocházejí však z důvěryhodných zdrojů. Tak například novinka by se měla jmenovat Galaxy S20, nikoliv předpokládané S11. Dále se máme dočkat 48-megapixelového snímače u, pozor, teleobjektivu. A dále nás čeká 108-megapixelový hlavní snímač fotoaparátu. Také je potěšující zpráva o výrazném nárůstu kapacity baterie. Apple nezměnil design přední strany svých telefonů již od iPhoneu 10 a mnozí tak stále kritizují velký výřez. Rok 2020 má však být podle různých zdrojů velkou změnou a Apple by měl přinést displej bez rámečků a bez výřezu. Jak toho dosáhne, samozřejmě otázkou. Vrátit by se mohla také čtečka otisků prstů, která se má tentokrát podívat přímo do displeje. Změny naznačují i nově podané patenty. Zda se Apple opět stane technologickým lídrem, nebo zda jde jen o zbožné přání, ještě uvidíme. Kdo chtěl skvělý foťák, ale telefon spíše střední třídy, pravděpodobně sáhl po Pixelu 3a. A v letošním roce bychom se měli dočkat jeho nástupce. Na internet unikla jeho pravděpodobná podoba. Vpředu nás nepřekvapí drobný průstřel. Zadní strana nabídne čtečku tisků prstů a plotinkový výstup pro fotoaparáty jako v případě Pixelu 4. Avšak zde očekáváme jen jediný snímač. K představení by mohlo dojít i začátkem května. Operátoři nás zase jednou počastovali statistikami, jak jsme používali jejich sítě na Silvestra. Nikoho asi nepřekvapí, že data kralují. Ovšem ani volání výrazně neustupuje. Tak například dohromady jsme provedli 56,5 milionů hovorů, poslali jsme 31 milionů SMSek a prodatovali 2,5 tisíce terabajtů. To je dost. Samozřejmě nezbývá než doufat, že když už nám takhle roste spotřeba dat, tak se podobnou rychlostí bude zlepšovat i nabídka operátorů. Každopádně o všem mobilním se dočtete na mobilenet.cz. Pokud se chcete dozvědět něco více o zajímavých nových technologiích, které nás tento rok pravděpodobně čekají, mrkněte na naši recenzi Samsungu Galaxy Fold, prvního skládacího telefonu, který si u nás můžete koupit a který je opravdu zajímavý.